Vážení spoluobčané, milí sousedé, vítám vás u sledování posledního videa v tomto volebním období. Dneska toho máme na pořadu opravdu hodně, tak pojďme na to. Za mnou je budova městské knihovny, která zoufale potřebuje rekonstrukci. Proto jsme připravili projekt pro žádost o dotaci z integrovaného regionálního operačního programu. No a já si myslím, že město Velké Meziříčí si novou a parádní knihovnu v každém případě rozhodně zaslouží. Také již děláme projekt na rekonstrukci této sýpky, kam by se do budoucna mělo rozšířit muzeum. V současnosti žádáme o dotaci na přístavbu mateřské školy zde v Mostištích, a to o jednu třídu. V případě úspěchu můžeme získat peníze, které nám až 90% pokryjí budoucí náklady spojené s touto výstavbou. Stejně tak žádáme o dotaci z IROP na modernizaci odborných učeben základních škol Sokolovská, Oslavická, Školní a Mostiště. Zde v ulici generála Jaroše uděláme nový chodník. Současně žádáme zastupitelstvo města o schválení částky potřebné pro rekonstrukci veřejného osvětlení v této ulici. Myslím, že se shodneme na tom, že současné zázemí letního koupaliště už to má tak trochu za sebou. Potřebuje nutnou opravu a k tomu jsme pořídili projekt, který tuto opravu řeší. V rámci něho jsme také chtěli prověřit, zda by bylo možné do budoucna uvažovat umístění krytého bazénu a wellness do tohoto areálu, v případě, že to ekonomická situace dovolí. Ten projekt potvrdil, že ano. Zároveň jsme pořídili projekt na opravu toho nejnutnějšího, co je potřeba udělat na zimním stadionu. Také jsme nechali opravit tři cesty. Tou první je nedodělek první etapy rekonstrukce ulice nad gymnáziem. Tou druhou je tato cesta u garáží v ulici Čermáková. Tou třetí je tato cesta vedoucí od nemocnice do laviček mezi místními částmi Mostiště a Olší nad Oslavou. Za mnou můžete vidět práce na výstavbě nového sportovního hřiště. Dovolte mi vás pozvat na jeho slavnostní otevření, které proběhne 21. září ve 14 hodin. Nejenom, že si to hřiště budete moci vyzkoušet, ale těšit se také můžete na exhibici parkouristy Martina Veselého a freestylisty Jakuba Hejla. Právě se nacházíme v Hrbově a tady v tom místě za námi již tento měsíc začne stavba nového rybníka. Tak je to ideální pozemek pro stavbu rybníka, na kterou my dostaneme 70% dotaci a dělali jsme to kvůli zadržování vody. Tady v tom prostoru za mnou během podzimu postavíme překladiště odpadu. Překladiště bude sloužit k odvozu komunálních odpadů do zařízení na energetické využití odpadů v Brně, lidově řečeno spalovny. Jsme v areálu technických služeb a za námi nově vybudovaná váha bude spolu s novým identifikačním systémem sloužit k modernizaci našeho sběrného dvoru. Na ulici Jihlavská jsme doplnili osvětlení přechodu pro chodce. Letos je to 150 let od narození místní rodačky Zdenky Vorlové Vlčkové. Muzeum Velké Meziříčí proto připravilo zde na zámku výstavu jejich děl, která bude mít vernisáž 20. září. Samotná výstava bude otevřená od 21. září až do 30. října, tak si ji určitě nenechte ujít. Závěrem mi dovolte vás pozvat k volbám. Ty proběhnou 23. a 24. září a rozhodnou o tom, jak se nám bude v našem městě žít v dalších letech. Moc vám děkuji za vaši přízeň a mějte se krásně. Naschledanou.